Ve čtvrtek 2. listopadu došlo k otevření stanice Jiřího spodibrat. Ta byla po dobu deseti měsíců uzavřena z důvodu rekonstrukce. Ta začala 14. ledna, kdy se stanice pro cestující uzavřela a soupravy metraní pouze projížděly. Ve stejnou chvíli se také rozběhly stavební práce. Konkrétně se jednalo o výměnu eskalátorů, osvětlení, podhledů, kamenných obkladů na nástupišti a stanice dostala také pokrytí signálem LTE i 5G dnešním dnem můžeme definitivně prohlásit všechny stanice pražského metra za plně pokryté mobilním signálem 5G i LTE. Více než 40 let po svém zprovoznění se tak Jiřího Spoděbrat dočkala také kompletní revitalizace. Bezbariérový přístup, tedy výtah, je poslední ze tří etap, která v tuto chvíli není hotová. Zde budou práce pokračovat až do června. Za necelých 8 měsíců bude také Jiřího Spodibrat první bezbariérově s přístupněnou stanicí na území Prahy 3. Mimo jiné se do stanice rozšířil i nový informační systém, který testuje Praha, Ropit a dopravní podnik spolu s designérským studiem Site2. Jedná se takyž o druhou stanici, kde můžeme nový jednotný informační systém, takzvanou Čitelnou Prahu, vidět. V budoucnu se také rozšíří na linku metra C, konkrétně do stanice Chodov. Tím pádem tak bude k vidění ve všech současných barvách linek metra, tedy ve žluté, zelené i červené variantě. Organizátor Pražské integrované dopravy, organizace ROPIT, se od projektu slibuje lepší čitelnost informačních prvků hromadné dopravy i městského navigačního systému. Asi nejvýraznější změnou je jejich barva, konkrétně tmavý podklad, jak je tomu například v centru Britské metropole. Nově se tak cestující dozví i informaci, z kterého nástupiště se dostanou směrem do centra. Informace o stanicích, které jsou na trase, se objevily i na dalších místech ve stanici, než bylo obvyklé. Dopravní podnik nyní nové orientační plány navíc umístil i do vybraných souprav metra. Zatím jen pro testování. Naleznout je můžeme na všech linkách metra celkem v devíti soupravách, na každé lince tři. Ve vagónu se nachází na jedné straně stará verze a na druhé nová. Cestující tak má možnost varianty mezi sebou porovnat. Testování navigačních prvků probíhá také ve stanici Jiřího Spodibrat. I ve stanici Jiřího Spodibrat budeme realizovat uživatelské průzkumy s cílem najít finální podobu většiny prvků. Stavbu bylo Združení společností Strabak a AŽD Praha. Náklady na rekonstrukci stanice, včetně výměny eskalátorů, činí zhruba 800 milionů korun. Pokud připočteme i náklady na stavbu výtahů, pak se jedná o 1,3 miliardy korun. Projekt byl částečně spolufinancován také z operačního programu Praha polorůstu České republiky, konkrétně částkou necelých 85 milionů korun. Při našem natáčení jsme od cestujících slyšeli především kladné recenze, jak na informační systém, tak samotný vzhled stanice. My již teď víme, že stanice Jiřího Spoděbrat nebude jediná, v blízké době dopravní podnik vypíše zakázku na rekonstrukci stanice Českomoravská. Michal Makela, redakce Metrobus.